Tak já vám přeji dobré poledne. Vážená paní ředitelko, milí učitelé a studenti. Rádi bychom vám přiblížili problematiku světelného znečištění. Tento projekt je dotován krajem a také městem Třinec. Tato prezentace tedy nebude úplně přesně zaměřena na zdravý životní styl a pouze malá část tam je na tuto část. Já to uvedu ještě na pravou míru, nejsme ani tolik jakoby vědečtí, ale spíše je to z hlediska popularizačního, to znamená, chceme lidem říct, co je to světelné znečištění, nehledejte v tom nějaké vědecké problematiky. Možná u Lukáše trošku. Tak já hned na úvod začnu tím, co to vlastně světelné znečištění je. Světelné znečištění je znečištění noční oblohy rušivým světlem. Od přírody byla noční obloha temná, plná hvězd a poslední dobou se to mění, jejich jas stále vzrůstá a hvězdy se v tom ztrácejí. Hned z kraje uvedu, jak to vzniká. Světlo, když uniká z našich sídel do kosmu, tak urazí velkou část své dráhy v atmosféře a tam se rozptyluje mnoha způsoby. Jedním z nich je na kapičkách vody nebo prachových částicích. Tady tento fakt světelné znečištění jako takové posiluje, ale pro jeho měření je důležitý rozptyl úplně na čisté obloze. Tady jenom uvedu, že závisí na barvě světla, to znamená, že modré světlo se rozptyluje mnohem více a díky tomu si můžete odpovědět už asi sami na takovou zásadní otázku, proč je vlastně obloha modrá. Z předchozího vztahu si můžete představit, že vlastně spektrum oblohy vypadá si tak, je tady nejvíce zastoupená modrá barva a proto je obloha modrá. V praxi to je trochu složitější, ale to tady nebudeme rozevírat. No, není to samozřejmost, že obloha je modrá, například na Měsíci není atmosféra a proto i za bílého dne je obloha černá a plná hvězd. Modré světlo se rozptyluje nejvíce a proto při západu slunce je slunce už červené, protože modrá složka světla skoro úplně chybí a červená tam zbývá nejvíc, protože se nejméně rozptyluje. No, zdroji světelného znečištění jsou samozřejmě naše sídla, města. Cílem problém, jako ten, kdo popularizuje světelné znečištění, tak vždycky by měl uvést, že nechceme hasnout světla úplně, ponořit se do tmy, ale chceme, aby se svítilo lépe. Třeba vždycky máte příklad, jak asi vypadá obloha v případě, že veřejné osvětlení je správné. V případě třeba kulové lampy, kdy světlo uniká do prostoru, tak je to jednak plýtvání energie a jednak přicházíme o pohled na hvězdy. Týká se to také dalších typů svítidel a třeba nasvětlení památek. Tady zhruba vidíte, jaký má vliv typ použité lampy na to, jak vypadá noční obloha. Toto je penzion v Bystřici, který podle mě je příkladem správného osvětlení. Je to decentní osvětlení více bodovými zdroji, paletkami. Třeba na hvězdárně v Těšíně mají zásadní problém s tím, že nevidí hvězdy. Což je v případě hvězdárny docela jako problematické, no a věříme, že to všeobecné povědomí o tomto problému jim to pomůže vyřešit. Další je Vimperský zámek, který je nasvětlený 2 silnými reflektory. Působí to neesteticky a vidíte, že ty louče světla jsou zcela nevyužité, je to plýtvání energií. No a teď předávám slovo Luce, která vám zase svoje. Mým cílem vám bude přiblížit světelné znečištění a dopady na přírodu a člověka. Příroda už od pradávna má cyklus dne a noci, kdy ve dne je světlo a v noci je tma. K tomu jsou také přizpůsobeni všichni živočichové na planetě. Proto je naprosto nepřirozené jakékoliv rušivé elementy světelné, pokud samozřejmě nepočítáme tělesa nebeské, jako jsou hvězdy, planety, a nebo také jevy, což může být třeba sopečné erupce nebo blesky. Vlastně světelné znečištění ovlivňuje spoustu živočichů
A já jsem tady pro vás vybrala pár takových příkladů živočichů, na kterých to hlavně bylo zkoumané. Hmyz, který vlastně nalétává k lampám, je jim přitahovaná, v důsledku rozžhavených lamp umírá, případně je poraněn. Dochází vlastně k vymírání celých druhů nebo řídnutí populací. Želvy. Studie na želvách byla provedena na plážích, kde vlastně dochází k výhnutí. Želvy vlastně velice jemně vnímají rozdíly mezi mořem a pevninou. A tedy pokud je na pevnině nějaký světelný zdroj, tak je může odlákávat a dezorientovat a vlastně želvy se nedostávají do moře. U lesní zvěře to je naprosto známé, kdy lesní zvěř je stresována, dezorientovaná také a může být natolik zmatená, že skáče pod kola aut a dochází třeba k dopravním nehodám. V Manětínském kostele ve věžích žijí netopíři a můžete vidět tady dole, tady dole je kostel, který je věž, která je nasvícená, to znamená, že to naprosto ovlivňuje jejich biorytmus a může to naprosto měnit podmínky jak lovu, jejich vylétávání a podobně. Migrace ptáků probíhá také v noci a ptáci se řídí různými, nejenom, ale také se řídí různými body na zemi, což můžou být ty světelné body, které je ovlivňují a může docházet k změně jejich tahu. Všechny rostliny jsou vlastně závislé na fotosyntéze a fotoperiodismu. Vlastně pouliční lampy, které osvětlují koruny stromů, ovlivňují tak jejich vegetační období, kdy může docházet samozřejmě v zimě, kdy listy opadávají, po případě klíčení pupenů v nesprávný čas. Již naši předkové to měli dáno, že chodili spát za soumraku a vstávali za sluncem. Dnes už samozřejmě tomu tak není, protože lampy, které nám svítí do oken, ovlivňují světlo, které prochází k nám. A vlastně my se sice tady tohle snažíme zachránit různými žaluziemi či závěsy, to ale poté také ovlivňuje naše vstávání, které by mělo být dané ranním sluncem. Melatonin je vlastně spánkový hormon, lidově řečeno. Jedná se o hormon, který ovlivňuje to, že se cítíme unavení, nebo že pociťujeme nějaké změny, co se týče toho stavu dne a noci. Vlastně se tvoří v epifýze a jeho tvorba je velice závislá na tmě. Jeho tvorba je asi největší mezi 2. a 4. hodinou ranní. U starších lidí vlastně může docházet k tomu, že melatonin, jeho tvorba se snižuje a tedy dochází k nespavosti či jiným chorobám. To by bylo asi ode mě vše a předám slovo Kamilovi. Tak teď nastává otázka, co s tím. První problém, který s tím bude souviset, je měření a vůbec porovnávání hodnot. Mám tady takovou jednoduchou krabičku, kterou když namířím do světla a zmáčknu ji, vyjede mi hodnota nějakých 10,33. Potom ji namířím jakože do země a vyjede mi hodnota 12,76. Na tom chci pouze poukázat na to, že ty hodnoty jsou převráceně, tudíž čím vyšší je tohle číslo, tím nižší je jas oblohy. Jak tohle to vzniká, jak se to měří a tak podobně, k tomu docházet nebudem. Chci jenom poukázat na to, že ve městě je to kolem 18, za Bělehradné je to 9 a v oblastech tmavé oblohy je to zhruba 4,23. Ta problematika, nebo vůbec ta motivace, ta naše, je nebe plné hvězd, kdy chceme vidět nebe, jaké opravdu v noci je. A ta motivace je právě taková, například Petr Horálek, český astronom, amatérský, fotí tohle. Můžete vidět Mléčnou dráhu a tohle je fotka z České republiky, takže můžeme podobnou oblohu vidět i u nás. Ale pokud chcete vidět něco takového, musíte se vydat například na Cookovy ostrovy, případně do Chile, anebo taky na sever do Dánska. Následuje série fotek od Thierry Cohena,
který má takový podprojekt s názvem Města bez světel. A to dělá tak, že vyfotí prvně to město, dá ho jakoby do tmy a následně vyfotí i tu hvězdnou oblohu za těch podmínek, kdyby tam to světlo nebylo. Tyto dvě fotky spojí a například tohle je Rio de Janeiro a další fotky Hongkong, Tokio, São Paulo, a nebo například New York. A tady s tím se váže taková historka, kdy byl v Americe totální blackout a lidé začali vidět jakože hvězdy, viděli i kousek mléčné dráhy a oni si jako říkali, co to je. Tak začali volat na policajty, že vidí UFO, že jo. Samozřejmě UFO to nebylo. A teďka se dostáváme k tomu většímu problému a to je řešení. Je jich navrhováno několik, ale přijdu ještě k fotce například, kde tohle je Bukovecký Kempaland, sjezdovka, kterou všichni známe, je to pohled z Javorového a zmiňované kužele světla, které nám takhle z Polska hezky svítí nahoru. Nemůžu říct, že to je jenom z Polska, tenhle problém je i u nás samozřejmě. A jednou z těch možností, která je zakládat oblasti tmavé oblohy, která bohužel nemá právní subjektivitu, tudíž je to pouze dobrovolná dohoda mezi několika obcemi, mezi několika lidmi, kteří tohle dodržují. První mezinárodní na světě byla právě ta naše Jizerská, založena před několika lety. Následovala Beskidská oblast před 4 lety. Náš kolega se na tomhle podílel velmi hodně, jeho jméno je Jan Konželka. A tady vlastně chci poukázat na to, že ji máme hned za rohem, v podstatě u Lysé hory, kousek Slovenska a většina dost Česka tam máme. Takže pokud chcete vidět docela dost hvězd, tak tady tahle oblast je na to vhodná. A minulý rok byla založena 3. v České republice, to je ta Manětínská u Plzně. Dostáváme se k tomu řešení problému, kde v příručce Light Pollution Handbook autoři uvádějí, že nemáme spěchat, a to z toho důvodu, že ono to ani nejde uspěchat, tady tohle řešení, ale je to běh na dlouhou trať. Což znamená seznámit lidi s problematikou, přesvědčit lidi s pravomocí a říct to na určitých místech, kde to opravdu může pomoct. To znamená představitelům města, představitelům státu, případně to zavést do legislativy. Ty pokusy byly, bohužel zase se bojuje s tím a v legislativě to momentálně zase není. Určovat si dílčí cíle, což může být například ta oblast tmavé oblohy, které se jakoby daří, ale nedaří se to všude, což je další problém, že je to celosvětové. Nemůže se to řešit globálně, jedná se o určité regiony, o určité oblasti a musíme to jakoby rozčleňovat, jak to řešit v určitých oblastech. Tady máme mapu, kde je tak zhruba vidět ty megalopole americké, evropské, případně čínské a japonské. A taková zajímavost, že světelné znečištění nemusí být původem jenom veřejného osvětlení, případně lamp, ale tady tohle, respektive část tady tohoto světla je spálení zemního plynu, který těží v Nigérii. Oni non-stop pálí zemní plyn, který těží. A tohle z toho vzniká mimo jiné. A s takovým závěrem, kterou znovu opakuju Lukyho větu, že není potřeba zhasnout, ale je potřeba svítit účelněji. To je jediné, o co nám jakoby jde a co chceme lidem ukázat. Tím bych vám poděkoval za pozornost. Ve trojici asi vůbec není lehké pracovat vědecky, tak já se zeptám, kdo z vás přišel s tím tématem, co vás inspirovalo a jak jste si tedy rozdělili práci? Myšlenka toho, že budeme se zabývat světelné znečištění, vznikla před několika lety, jak jsme s Lukem jeli na soutěž a říkali jsme si, že by bylo dobré udělat středoškolskou odbornou činnost. Následně jsme zjistili, že tahle tematika už je probrána, tak jsme se spíš zaměřili na to říct lidem, než už to znovu probírat jakoby dopodrobna. Tudíž vlastně vznikla tady tahle spolupráce, navázali jsme kontakty s Honzou Konželkou, kterého jsem zmínil, ten zakládal Beskidskou oblast tmavé oblohy a následovala například konference v Praze, kde se scházejí lidé z Česka a Slovenska a řeší právě tuhle problematiku.
Je jich bohužel zatím 20 jenom v České republice, nás tam bylo, ale oproti třeba roku 2005 jich tam bylo 4, takže těch se zvyšují. A existuje přímo odborná skupina pro temné nebe, která se touhle problematikou zabývá a je jakoby pod členem České astronomické společnosti. Takže nějak takhle. A jak jste si práci rozdělili? A rozdělili jsme si práci, Lucka vlastně... Já jsem se hlavně zaměřila na tu část, která mě baví nejvíce, což je vlastně biologie, trochu samozřejmě i ta chemie, když zmíním ten melatonin. No a jinak potom tady většinou padla fyzikální práce a tady spíše ten úvod a to obecné, ta propaganda. Takže ne. Děkuji. Tam máš nějaké otázky? Nemá, takže se zeptám publika. Moc pěkná prezentace. Děkujeme. A já bych se chtěl zeptat teda, když jste tam měli ty řešení, tak čím bychom mohli pomoct my, jako každý z nás tady, co bychom mohli udělat lépe, aby jsme tomu pomohli, co jste tady řešili? Jedna z těch věcí jsou právě takové ty sodíkové výbojky, sodíkové lampy, které taky dost často svítí nahoru, ale to je pouze v případech, kde jakoby svítí konstantně. V době, kdy to je jenom částečně, že si třeba na hodinu zapnu, abych viděl, je to v pořádku, ale jedna z věcí, jak je tahle možnost řešit, tak proč svítit od půlnoci do 4 do rána? To je taková naše otázka na zamyšlení, kterou jako budeme dávat a zodpovězte si každý sám. Ale pointa je v tom, že pokud by se v tuto hodinu zhasínalo, tak jednak se ušetří elektrické energie a jednak v podstatě jakoby vyřešíme částečně ten problém. A když se vrátím k tomu, jak můžeme pomoct my, tak například tím, že všeobecné povědomí většinou pomůže většině problémů nebo může pomoct. A takové to rozšíření toho vůbec povědomí, že tohle existuje, je jedna z možností, jak to udělat. Potom se to může řešit na městě a jsou dokonce i politické strany, které tohle mají ve svých politických programech. Takže ne. Já třeba nechci nic slibovat dopředu, ale napadlo mi, že jak Kamil zmiňoval, tak sočka zabývající se světelným znečištěním ho měřila, zkoumala dopady na život přírody, život lidí. No a napadlo mě, že by se třeba mohl zpracovat program vylepšení veřejného osvětlení třeba konkrétně pro Třinec. To znamená, že máme informace, že nyní za 1 rok utratíme za veřejné osvětlení asi 3 miliony korun. Jestli by se tady... 6? No, jsou to prostě miliony a třeba přijít s návrhem konkrétně, jak to změnit a jaké by to přineslo úspory. Jenom dodám, že město už tohle problematiku dokonce řeší. Můžete vidět ty kulaté lampy, které se vyměnily před gymnáziem, jsou tam ledkové dolů. To má zase jiné úskalí, že nás to osvětluje a oslňuje a my důsledkem toho nemusíme to tolik vidět. Ale když se vrátím třeba k lesoparku, tak tam jsou 2 žárovky v každé lampě a oni v určitou hodinu, například v 10 večer, tu jednu zhasnou, tudíž sníží spotřebu a tím i světelné znečištění. Tohle jsou taky možnosti, jak to řešit a dokonce to řeší i v městě Třinec. Děkujeme. Ještě jednou poklad.